Ahoj, ahoj, vítám všechny pajtižící kamarády a přátelé. Dneska bych se chtěl pověnovat nějakým těm utilitkám zase z Pi browseru, konkrétně teď Fireside Forumu, a to nejenom z toho důvodu, že teda už je to zhruba nějaký ten pátek, co Fireside spatřilo světlo světa, ale hlavně díky tomu, že tam teď probíhá event od 5. do 11. prosince, tak bych byl rád, aby jsme si to trošku přiblížili, aby jsme zjistili vlastně, jak to funguje pro ty, kteří to nemají úplně jako chuť studovat, tak snad se k tomu v pár minutkách dostaneme. Tak pojďme na to. Takže Fireside Forum, co tady vlastně můžeme dělat? Je to takový Instagram, Facebook, Twitter, nebo Xko teďkonc, nově podle Elona. Tak je to vlastně takový jako všechno dohromady na Pi Network síti. Můžeme tady posílat obrázky, videa, nějaký texty a ty všechny hashtagy, to označení těch příspěvků, ta relevantnost těch kanálů je vlastně označovaná tady takhle vlastně těma hashtagama jako na Instagramu nebo na Facebooku. Ty nejvíc hodnocený jsou seřazený podle počtu plamínků, který dostanou od uživatelů. Samozřejmě ty nejvíc relevantní jsou ty, který se vám líbí a který chcete sledovat, takže ve followings já mám teď aktuálně jenom hospodu. A v hospodě jeden příspěvek, který jsem tam já poslal před 3 hodinama, kdy jsem se rozhodl, že o Fireside natočím nějaký video. Takže když se budete chtít přidat, můžete si zkusit tady poslat nějaký příspěvek. Jinak teda, odeslání funguje tak, že si nejdřív vyberete tu kategorii, dejme tomu třeba tu hospodu, do ní potom napíšete nějaký úvod, nějaký téma a text a odešlete. To je vlastně veškerá funkce toho fóra. Správa tokenů, bez kterých se neobejdete, tak to se dá koupit jenom za reálná Pi, což je ta nevýhoda pro ty, kteří nemají ještě hotový KYC, anebo mají hotový KYC, ale nemají disponibilní zůstatek v peněžence. Což je první omezení toho Fireside fóra, který mě trošku odrazovalo od toho ho používat, ale ta myšlenka ve finále je skvělá, takže to bych vám rád představil, proč o tom vůbec chci mluvit. Tak mimo to, že ty tokeny můžete kupovat za Pi, tak si je můžete i vydělat. A na to se podíváme tady přes profil. Tady, jak je ten hamburger, tak tam si můžete nastavit na Fireside Forum češtinu, ale předem se omlouvám, ještě ji nemáme úplně hotovou. Překlady nám sice docela odsejpají, ale to nahrávání vlastně aktualizovaných překladů je pomalejší, takže některé ty věci ještě nemusí úplně jako sedět a samozřejmě, kdybyste tam našli nějakou úplnou blbost, tak nám to prosím, když tak pošlete, většinou ty překlady děláme, aniž bychom věděli, co překládáme. Takže některé ty tlačítka nebo některé ty věci ve větách a tak můžou působit trošku zmatečně, takže určitě nám to třeba pište na Discord. Jinak teda, abych se k tomu vrátil, tak ta čeština a co tady máme dál. Tak, jak jsem říkal, buď to můžete ty penízky vydělávat tím, že tvoříte nějaký relevantní obsah, který vám potom lidi vlastně hodnotí těma plamínkama a tím vám přidávají tokeny. Na to se můžeme podívat vlastně tady, když to trošku přeskáču. Tak vidím, že něco postnete, dostanete plamínky a na základě těch plamínků vlastně dostanete tyhle ty tokeny, který potom jako tvůrce dostanete zpátky do peněženky. Jo, takže i když nemáte KYC, obdržíte svoje tokeny a na základě těch tokenů zase vy můžete přidávat, odebírat plamínky a tak. Můžete se samozřejmě i stát moderátorem, takže v případě, že budete chtít, tak můžete projít tutoriál a stát se moderátorem. Jsou tady nějaká pravidla, která byste měli dodržovat. Já ty pravidla dám na web PiPay, tím se asi teď nechci zabývat, ať to video nemá hodinu. A když budeme startovat tutoriál, tak bych vám s tím mohl trošku pomoct. Výborně, na po4. Takže ilegální by tady mohlo být tohle. Kategorie, jasně, tokeny. Ano. Tak. S menším zaváháním uděláte tutoriál a v tu chvilku se můžete stát moderátorem. Na to, jak si vedete, tak
tady máte vlastně sekci moderace, věci, které je potřeba vyřídit, takže tady někdo zřejmě hodnotil tyhle ty příspěvky jako klamavý, takže se podíváme třeba na tenhle ten, co tady s tím, jako jestli to teda máme schovat, nebo to máme zrušit. To rozhodnutí je samozřejmě na vás, já to teď tady řešit nebudu, protože samozřejmě k toho asi bude potřebovat trošku víc mojí pozornosti. Následkem ale toho je samozřejmě důležitý to vaše rozhodnutí, protože na základě těch rozhodnutí vy se budete posouvat tady v tom levelu a každý ten level potom pro vás znamená větší pravomoci, větší důvěryhodnost nebo nižší důvěryhodnost. Tady u těch levelů vlastně se můžeme dostat od nuly, kde to můžete pouze jenom nahlásit někomu, aby tu žádost prověřil, a samozřejmě potom se dostanete dál, kde už potom dostanete odměny za to správné ověřování. To ověřování funguje vlastně úplně stejně jako v KYC, když máte obrázek na dokladu a obrázek na selfiečku. Pokud 10 lidí z 10 řekne, že ten obrázek je stejný, tak pravděpodobně je stejný a tím pádem tomu člověku je schválený KYC. V jednoduchosti, jo? Samozřejmě je to trošku složitější proces. Ale když tam bude 8 lidí s tím souhlasit a 2 lidi s tím souhlasit nebudou, tak ti 2, kteří jako s tím nesouhlasí, tak buď to teda mají pravdu, ale ta většina těch lidí se snaží opravdu jako tu svoji práci dělat dobře. To znamená, že možná to vysvětluji trošku krkolomně, ale ta většina, která nechce přijít o tu možnost vydělat si peníze tou validací, tak se jako nebude snažit to tam zbytečně jako propalovat. Jo? Na druhou stranu, ti, kteří tomu věnují tu pozornost a 8 jich řekne, že ta fotka není stejná a 2 řeknou, že jo, tak je tam taky něco špatně. Jo, to znamená, že vlastně to ověřování probíhá v těch sekvencích a na základě toho, když se prokáže, že větší relevanci má to, že ten příspěvek by měl být smazaný, než že by tam měl zůstat, tak přijdete bohužel o tokeny. A dostává se to vlastně až do té fáze, kdy vy máte možnost přímo buď to smazat, anebo obnovit ten příspěvek. Jo, to fórum vlastně právě je takový jako geniální v tom, že tady není jakoby úplně ta nejvyšší moc, která by rozhodovala, jestli to smažem nebo ne, ale ty příspěvky jsou vlastně moderovaný námi všemi a pokud je tam nějaká chybka, která právě je v rozporu s tím ujednáním, který máte tady přímo u toho u té příručky, kdy absolutně prostě nevhodný jsou nějaký násilný vraždy, terorismus, nevím, zneužívání dětí a další podobné věci. Tak toto jsou jako postihy opravdu jako smazání hnedka, jo, to ten nelegální obsah. Takže důležitý přečíst si to, co nahlašovat, co nenahlašovat, teď se zbytečně nedostáváte do nějakých jako komplikací a můžete se takhle vydělat ty tokeny, i když nemáte KYC. Je to trošku jako práce, ale hold prostě. A pokud máte to ozemčení, tak se dá i na Fireside Forum udělat možnost, že se i vy můžete zapojit do té komunity, debatovat, přidávat plamínky a potom tvořit třeba nějaký relevantní obsah a tak. Takže doufám, že to bylo trošku srozumitelný. A ještě bych se chtěl podívat právě na ten PyFest. A to bude vlastně takovýto téma, kvůli kterému jsem chtěl otevřít to Fireside Forum. A mimo jiné, protože se dneska Jirka na Discordu ptal, co vlastně znamenají ty úrovně těch levelů. Takže se ještě pojďme ve zkratce podívat na PyFest. Ten PyFest vlastně byl vyhlášený core teamem jako akce od 5. prosince do 11. prosince a je to momentálně teda nejvíc probíraný téma. Opravdu ty plamínky tady lítají nahoru jak blázen. Řekl bych, že se core teamu povedlo konečně něco, co opravdu vyvolalo zájem nejen o to Fireside Forum, ale i o PyCommerce využití jako takový. Když se na to podíváte, tak nahoře jsou ty nejrelevantnější nebo nejlíp hodnocený příspěvky, což vlastně by mělo odpovídat. A vidíme, že vlastně ten PyFest je
organizovaný core teamem proto, aby nám přiblížil tu cestu k tomu, že už se někde dají koupit zboží nebo služby za Pi, což jako příkladu tady někdo v Sudánu prodává koření za Pi a ve svém obchůdku tím pádem jsou ty obchodníci nabádáni, aby vystavili tenhle ten plakátek o tom, že by si lidi mohli k němu zajít pro nějaký ty zboží nebo služby. Tady koukám zrovna v Indii nějaký chlapík, co prodává nějaký kamínky nebo nějakou bižuterii nebo co to je. Tady se snad člověče prodávají i nějaký věci. Tyjo, těžko z toho odhadnout, co tam prodávají, ale je to Indonésie. Hodně se objevoval Vietnam, bylo tam i nějaký jídlo, ale tady jsou třeba taky nějaký jako zrovna potravené věci na vaření. Tady police se tady normálně prohejbají pod tím zbožím, hele, stačí jenom prostě vybrat. Kytky, jídlo už hotový, hele, za 0,01 Pi, neber to, poplatek 0,1, poplatek dražší než jídlo. Super. Nechci to nějak jako hanit, já jsem z toho nadšený, iba naopak, kdybyste tam našli nějaký obchod, který by byl třeba v Česku, Slovensku, Rakousku, do Německa zajedu, tyjo, do Polska se podívat. Posílejte mi to, rád se tam zajedu mrknout, něco vám z toho natočím, protože si to strašně chci vyzkoušet, jinak mimo jiný ještě PiPay teda taky funguje na bázi toho placení, ale to není prostě face to face v kamenném obchodě, jo, to není prostě ono. Takže na PiPay můžete pořád nakupovat trička, rníčky a něco tam ještě, už jsem tam dlouho nebyl, ale určitě si to projděte a na konci PiFestu by měl být snad nějaká anketa v rámci toho, který ten obchod snad byl nejlepší, nebo jaký ten stát má největší zastoupení na PiFestu, takže určitě to sledujte, mrkejte a doufám, že se vám to bude líbit, protože já jsem z toho hrozně moc nadšený. A konečně zase řekl bych podle mýho osobního názoru, že konečně byli zase pionýři tak nějak jako vpuštění trošku víc do toho dění okolo Pi a je to tak jako vlivá trošku toho optimismu, že se něco někam dál posouvá. Já ještě snad do konce prosince zvládnu sesumírovat to video ohledně těch novinek, které se teď za poslední dobu udály a mám trošku v plánu předělat web a obchod, takže taky budou nějaké novinky i u nás, takže se máte na co těšit, nechci zatím slibovat, ale pokud na to bude čas, tak video vyjde určitě a co se týče toho webu, tak snad do toho března bych to taky mohl stihnout. OK, takže to video už je zase o něco delší, než se předpokládal, mějte se fajn, dík za pozornost, doufám, že to někomu pomohlo a budu se těšit u těch dalších videí, takže keep smiling, keep mining, užívejte sníh a mějte se fajn, čus.